Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího dílu seriálu, který se věnuje plnění individuálních misí. Tentokrát se budeme věnovat jedné z, řekněme, nejméně oblíbených misí, konkrétně 12. misi pro střední tanky, která vede na tank T-55A. No a tahleta mise se stejně jako u těch předešlých 12. misí na střední tanky na Stuga 4 koncept jmenuje podpalovač, takže už je jasné, co tady musíte splnit. Vtipné je to o to víc, že musíte podpálit dva tanky, případně jeden tank dvakrát. Prostě způsobit dva požáry za jednu bitvu. No a to bývá dost velký problém. Co si budeme povídat, když už nějaký tank zapálíte, to samo o sobě je docela rarita, natož dva tanky. No a ještě sekundární podmínky si řekněme. Sekundární podmínky jsou, že musíte se umístit mezi tři nejlepší hráče, co se týče expu. Takže když chcete splnit všechny tyhle ty podmínky, no tak musíte si vybrat správný tank. Takže opět je tohleto video hlavně věnováno tomu, pojďme si říci, jak na to, s kterými tanky by to bylo ideální. Já tady mám, řekl bych, jeden z nejlepších strojů na plnění téhle mise, T-54, což je devítkové sovětské metko. Mám tady tu rychlopalku, co má 201 penetraci, 320 alfu. Je přesnější, má vůbec nějaké ty lepší statistiky oproti té, oproti tomu druhému dělu, které má o něco větší penetraci. Mám 3 killy. Co s tím? Tam už jsem zapálil 1390. To je určitě stroj, který můžete vidět hořet poměrně často na skauta, řekl bych. No a proč T-54? Za prvé, ta penetrace není některak velká. 201 mm na devítce, to už znamená, že většinu tanků musíte objíždět ze strany nebo ze zadu. Samozřejmě, když nejste top tier jako v této bitvě. No a to znamená, že vaše šance na zapálení se vyloženě násobí oproti tomu, když byste měli třeba E50, která navíc střílí, řekněme, ne zdaleka tak rychle jako T-54. Takže už jenom z toho titulu vás v podstatě to takhle nepřímo nutí střílet do boku a tím pádem zvýšit vaše šance na to, že zapálíte nepřítele. K tomu je samozřejmě, když máte na posádce ten skill na ničení nepřátelských modulů, tak to je pro vás další plus navíc, který ovlivňuje v podstatě docela významně to, jestli můžete nebo budete úspěšní s touhletou misí. Tím, že vlastně máte i rychlopalné dělo, tak násobíte tady tuhletu možnost, že zapálíte tank. Tady to jsem samozřejmě nevyřešil dobře, tam jsem střelil do té budky hitem, to byl nesmysl. No a když byste náhodou všechny, nebo tu první část splnili, to znamená zapálili nějaký tank dvakrát, anebo zapálili prostě dva tanky za jednu bitvu, tak je dobré mít stroj, který má mobilitu a může rozdávat rychle poškození. A to T-54 je, navíc je to tank poměrně solidně odolný. A to samozřejmě v součtu znamená, že vy budete s tímhle strojem daleko snadněji plnit i právě ty sekundární podmínky. Tady už vidíte 9-7 stav, kdy už skutečně jsem pokukoval po tom, co bych tak mohl trefit a hlavně, co bych mohl trefit tak nějak ze strany nebo ze zadu, abych mohl mít větší šanci, že něco tady zapálím. Soupeřů už skutečně ubývalo, už teď už je jich 5. T-30 není zrovna, myslím si, ten tank, který bych mohl zapálit, ale naštěstí se tady připletlo ISko a hoří velmi, velmi pěkně.
Dostal jsem od té třicítky, ale teď už to vůbec nevadí. Ale samozřejmě ideální je ještě nahantit si nějaké ty expy, abych měl zajištěno, že mezi těmi třemi nejlepšími budu. Přece jenom nevím, kolik nastříleli ostatní. I když 5 kilů se do expu promítne velmi solidně, přesto raději ještě si jdu za svým a pokouším se o válečníka. Pamatuji si moc dobře, když jsem tuhletu misi splnil. Byl jsem celkem překvapen, protože nechával jsem tomu volný průběh. Na druhou stranu s tou T-54 jsem hrál už vyloženě hlavně kvůli tomu. Ano, můžete samozřejmě tuhletu misi splnit i třeba s takovým Cromwellem, prostě šestkový středák, také je na to dobrý. Už jenom proto, že vy nepotřebujete tady v této misi, řekněme, si nastřílet. Takže rychlopalka u Cromwella také se nabízí jako ideální. Těch strojů určitě bude hodně, hodně moc, ale úplně takových těch, které bych vyloženě doporučil, tak těch zase moc nebude. Takže myslím si, že Cromwell, Rudy, T-34-85, nějaké ty A-43, T-34, kdyby byla na šestém týru ten středňák, tak to bylo ideální. Zkrátka tyhle ty rychlopalky, to určitě ano. Ale, jak říkám, ještě to musí být nějaký tank, který by snesl nějakou tu střelbu, a to si myslím, že ta T-54 je, a pak není problém právě ještě, když splníte a samou radostí skáčete, že jste konečně zapálili dva tanky, tak ještě něco nastřílet, abyste právě do té trojky těch nejvíce oceněných na expy se vešli. Žádný zázrak to třeba výsledkově nemusí být, ale samozřejmě vám bude stačit, když bude dole v tom rámečku svítit dokončeno a dokončeno a vy se budete moci posunout dále. Já myslím, že mě zbývala tahle ta mise právě ještě, než jsem mohl jít na tu 15, takže v podstatě poslední takový ten krůček k tomu, abych měl všechno splněno. O to větší samozřejmě radost byla. Nakonec na XP druhý nejlepší. Vidíte, že ISK nastřílelo pěkně, tenhle sedmičkový těžák 3125, takže správně jsem činil, když jsem se snažil honit tam ještě damage a honit killy, protože nakonec se to ukázalo jako správné rozhodnutí. Dobrá, tak to by bylo všechno k dalšímu dílu seriálu, který se věnuje individuálním misím. Já doufám, že se vám tento replay a toto video líbilo. Pokud ano, budu rád, když dáte like, případně budete tento návod a toto návodné video sdílet, nebo dáte mému kanálu odběr. A já se budu těšit u dalších recenzí, replayů, ale také návodů. Mějte se.